pátek 4. února proběhl na Slezsko-Ostravském hradě nad soutokem řek Lučiny a Ostravice již 9. reprezentační ples investiční společnosti Prosperita, Ostravské vysoké školy podnikání, markrabství Lašského a společnosti GMP Mix. Každý z kmotrů plesu měl svůj důvod k oslavě. Prosperita letos slaví 20 let od svého založení. Soukromá vysoká škola vyzbrojila do života téměř 4 000 absolventů. Lašsko je krajem bohatého písňového fondu a mnoha set lidových tanců a tanečních písní a společnosti GMP Mix narůstají prodeje vozů značky Hyundai. Letos jsme se rozhodli udělat 9. ročník na hradě, abychom oslavili 20. výročí založení naší společnosti a vstupu na kapitálový trh. Tak abychom prostě mohli všem našim přátelům a kolegům i zaměstnancům sdělit, že tady stále chceme být a chtěli jsme pro ně něco připravit zajímavého. V momentě, když někdo udělá něco na hradě, tak je to taková reminiscence na ty krásné věci, které tady byly historické. Myslím, že historii musíme všichni uznávat. Ples už tradičně nemohl začít jinak než lašskou hymnou. Na troskách už zašle slávy, země pustá. Teplo Orientu dodala všem přítomným tanečnice Latifah. Úžas vyvolávali magická kouzla Ondřeje Sládka a báječnou atmosféru plesu gradoval finalista soutěže Českohledá superstar Petr Bende. K dobré náladě po celý večer přispíval i moderátor Zdeněk Izer.